teď nacházíme v Pelřimovské expozici Zlaté české ručičky. Jejím základem jsou exponáty vyrobené ze zápalek a zápalkových hlaviček. Takže například tenhle ten obraz znázorňující mexickou tanečnici v národních barvách je opravdu celý udělaný z kousků sirek a z uřezaných barevných sirkových hlaviček. A ukazujeme si ho kvůli tomu, že od 3. února, kdy jsou pololetní prázdniny, až do 19. března, kdy končí poslední turnus jarních prázdnin v České republice, máme u nás v Pelřimově v Muzeu rekordů vstup o 20% levnější jako dárek pro školáky.